Jestli se nedostaneme dovnitř, tak nezjistíme, co měl znamenat ten vzkaz Roxy. To je fakt. Musíme toho nabručence obejít, ale jak? Rostliny si stěžují, že to on pokácel všechny stromy. Tak se ho zbavme kouzlem. Mohli bychom ho třeba na týden uspat. Budu dělat, že jsem to neslyšela. Pan Becon se nám nemusí líbit, ale nemůžeme ho nutit k ničemu, co sám nechce. Použijeme moc Bilívix. Přesvědčíme ho, aby nás tam pustil. To je fakt. Bylo by to snazší, kdyby viděl, že nechceme nic zlého. Ale to by nefungovalo. Víra ve víly se přece rodí uvnitř. Nemůžeme ho nutit, aby v nás uvěřil. Nemůžeme to jen tak vzdát. Musíme zjistit, co se tam skrývá. Neboj se, Roxy. My na to přijdeme. Obávám se, že ne, Vílo. Čarodějové černého kruhu. Mysleli jste si, že se nám ztratíte? Zajměte Roxy a ostatní zlikvidujte. Ale jak nás našli? To už je jedno. Důležité je, že máme novou moc. Vix! Billy Vix! Pojďme na něj společně, Floro. Tanec slunce! Zimní růže! Výborně, Floro! No to snad ne. Málem mě dostali. Jsou tvoje, Gantlosy.